Takže čus lidi, vítejte u dalšího tolku, zase s bráchou. Ahoj. A dneska si rozebereme DCčko, DCU a celkovou budoucnost DCU. Takže myslím, že můžeme jít na to. Jo. Hned první, co tady máme, tak je, jak jsme udělali u Falcona, tak úvod my a DCčko, my a DCU. Takže myslím, že můžeš začít opět. No tak, jak už jsem řekl v minulém talku, tak já jsem více na ten Marvel. Proti DCčku nic nemám, ty postavy mám rád, jen prostě preferuju Marvel více. Co se týče DC filmu jako samostatných, tak... viděl jsem jich více, ne všechny, a co se týče DCU, tak DCEU filmu, tak ty jsem viděl všechny a k žádnému komiksu jsem se ještě nedostal. Chyba. Ale mám to v plánu. To je dobře, to je dobře. No a to, že jakože já jsem jako prakticky DCčkový kanál a skoro pravidelně dělám videa ohledně DCčka a tak, je asi jasné, že mám rád DCčko. I když DCU, nebo takhle, jsem si vědom toho, že DCU není tak dobře zmáknutý, jak MCU, ale to nemění za to, že ty filmy prostě jsou dobrý, i když jsou tam ty špatný, jako hodně špatný, ale k tomu se za prvé ještě dostaneme a za druhé DCčku může nabídnout plno ostatních filmů, jako je Dark Knight Trilogy, jako je Watchmeni a podobně. Takže asi tak, no, asi dobrý. Jako další bod, tady máme náš žebříček DCU filmu. A na to jsem zvědavý, protože mě zajímá, co tam máš, Danio. Tak. A ještě bychom k tomu přidali aj žebříček filmu, na který se nejvíc těšíme, na těch 5, co už mají datum premiéry. Nebo 5, 6, jich možná je 6, že? 6, ano. 6. Tak jo, tak dáme to tak, že bude každý řekne 10. místo, 9. a tak, jo? Tak jo. Tak můžeš vykopnout. A nekoukej se nemontil, protože tady mám já. Tak, já vykopávám asi tím, co je nejvíc jasné, Wonder Woman 84. To jako o tom není pochyb. To je čirý peklo. To... Čirý peklo. Wanderka 84. Máte dno, jo, kde je Fantastická čtyřka 2015 a pod tím dne máte Wanderku 84. No, asi tak, no. Já na 10. místě Wanderku sice nemám, což jako mám tam něco horšího, něco, co nemůžu vystát a vůbec, a to je Justice League z roku 2017. Protože to je čirý, co? Peklo. Přesně tak. Čirý peklo a nikdy. Vystačilo mi to jednou v kině, kdy jsem to viděl poprvé a naposledy celý a bylo. Fakt Justice League je... 9. místo. Povídej. Jo, tak já tam mám Birds of Prey. Jako osobně ten film nebyl špatný, jen prostě nemá na ty ostatní filmy. Jako Birds of Prey patří k těm slabším DCU, ale... Rozhodně bych čekal, že tam budeš mít Justice League 2017, ale nevadí, nebudu ti to brát, doufám, že není jako někde vysoko. To se nemusíš bát, kouví, to přijde za chvíli. A já mám na 9. místě Wonder Woman 1984. A myslím, že k tomu už nemusím nic, protože už jsem k tomu povídal. Pojď 8. místo. 8. místo mám Justice League 2017. No, jsem si říkal, kde tam jako je. Takhle, já osobně už to pořádně nepamatuju, ať jsem to viděl ty 4 roky zpátky. A já nevím, v té době mi to nepřišlo tak špatný. Furt mi to nepřijde tak špatný, ale možná to je, protože jsem to tak dlouho neviděl. Takže no, kdybych si to někdy... zopakoval, tak bych to možná změnil. Já mám na krásným 8. místě Birds of Prey, protože mi na Birds of Prey vadí jedna zásadní věc, a to je ta, že to nejsou Birds of Prey, ale že to je Harley Quinn solo film. Že jako sice ano, Harlina je dobrá postava podobně, akorát už když chtěli teda film o Harlině, tak
se to mělo, měla to být jako třeba solovka. A neměli to dávat jako týmovku brzo v projekt, která vlastně není týmovka. Pojď sedmý místo, pojď sedmý místo. Sedmý místo má Man of Steel. Co? Ty máš Man of Steel na sedmém místě? Ano, pár. Tak, to, tak teďkom to musíš hodně dobře vyargumentovat. Dobrá, takže... takhle, Henry Cavill jako Superman je skvělý. Proti němu to, absolutně nic nemám, ani proti celkovému castu. To je dobře. Ale... Osobně postava Supermana mě nikdy moc nenadchla, když jako dokáže všecko, dokáže a porazí všechno. A jako, no, no. A... Tak to chápu. To chápu, dobře, to možná to zkousnu. No a jinak, co se týče od, jako celkově o filmu, tak ne, že bych se o něj nudil, ne, že by mě ani bavil, to bylo prostě takové... Jako průměr. No, takový průměr pro mě. Ok, ok. To bylo šestý místo? To bylo sedmý místo. To bylo sedmý, já jsem úplně takhle zmatený. Jo, dobrý. Sedmý místo. Já mám sedmý místě Suicide Squad. Jo. Jo. Doufám, že vyjde Aircut, ale jinak ten Suicide Squad jako... Když jsem to viděl poprvý, a i vlastně, když jsem to ještě viděl před tu dobu, než se zjistil, že vlastně existuje nějaký Aircut, tak mu se to líbilo. A jako, a i teďko mi se to pustil, jenom prostě, já mám takový ten pocit už z toho, že někde existuje ta verze. Ta lepší verze. Ta lepší verze a už se mi to nějakou moc to, ale tak zase na druhou stranu furt lepší Suicide Squad než ty filmy, co máme pod tím. No, je, asi tak bych to řekl. Šestý místo. Tak já tam mám Aquamana na šestém místě. Já mám na šestém místě Wonder Woman. Protože Aquaman je je dobrá pohádka, bych to řekl. Má to hezký barvičky. Hezký barvičky, přesně tak. A zase Wonder Woman, já moc jako mě nebaví originy těch postav. No, to je takový, protože ty už postavu znáš. Ten film je dobrý, je lepší než to, co jsem řekl, jako než to, co mám pod tím, ale prostě šestý místo. Takhle bych to řekl. Prostě šestý místo má Wonderka. Což nás přivádí k jisté top 5. No. A vykopný to ty, top 5. Tak já mám na pátém místě Batman vs. Superman. OK, to čím dál tím zajímavější jako topku máš. No, takhle. O BVS to jsem viděl před dlouhou dobou, ale je fakt, že nějaké scény jsem tam popravdě zapomněl, že tam vůbec byly. Ale furt jsem si to užil, BVS. To je dobře. A... Pochopil jsi to? Jo. O co tam jde? Myslím, že ano. Ne, myslím ano. Ano, určitě. Pochopil. OK, však poda. Já na patý myslím mám Aquamana, protože Aquaman, jak jsem říkal, dobrá, pěkná, barevná pohádka, která je pěkná na oko. No. Ale jako i v pohodě, i ten cast, i jako sice příběhově je to takový jakože pohádkový, ale na jednu stranu proč ne? I když teda možná bych tomu nedával 2,5 hoďky, takový ty 2 hoďky je ideál z takového filmu. To máš pravdu. Po 4. Tak na 4 mám Justice League Zacka Snydera. Ty máš na 4. místě Zack Snyder Justice League. Ano. Takhle, je to úplně něco jiného samozřejmě oproti Justice League. Ano, víme. To je jako 100%. Ty nové scény, tam možná některý tam byly zbytečný ty nové scény, ale chápu, že to měl být ten full cut. Ano, ale jako máš u nějakých scén máš takový pocit, že už je ten střih. Už by měl být ten střih, ale on není, no, ta scéna pokračuje. To tomu jako někdy to tomu filmu škodí, ale tak že jo, je to poslední šance u Snydera, tak proč ne, když už to vypustí, tak už kompletně celý. Teda bez Green Lanterna, který tam měl být, ale to už je jedno. Tak ještě k tomu bych dodal, že 4 hodiny na mě osmě bylo moc. Ne, jako nic proti tomu nemám. Užil jsem si... Ale uteklo to rychle. No, jako uteklo to rychle, ale osobně si myslím třeba ta první, jakoby ta kapitola, kterou je na těch 6, ne? No jo, 6 a 5. Tak ta první jsem v celku vlekla. Ta druhá taky až od té půlky. Jo, to říká hodně. To v celku rozjelo. To myslím, že říká a ten hodně. Konec, a i ten epilog, to už bylo prostě... To utíkala jak voda. OK, dobrý. Já na 4. místě mám
Shazam! Prostě Shazam je reálně postav. Od té doby, co do té role byl obsazený Zachary Levi, nebo Zachary Levi, já mu říkám Levi, proto já vím, že se to ještě je Levi, ale to mám jako Levi, protože já ho znám nejlépe z Chucka, z toho seriálu. A prostě on je tak, on je charismatický týpek, sympaťák a je to takový ten felák, kterým prostě to. A od té doby, co jsem si že vlastně tam je kásnutý, tak jsem na to měl neuvěřitelný hype. A byl, nebyl jsem uražený, byl jsem naopak jako hodně potěšený, protože ten film je prostě u toho vypneš, není dlouhej, že ne, myslím, nemá 2,5, určitě, ne, určitě nemá 2,5. Ne, spíš kam těch 2 hodin, jo, maximálně 2,15. Je to prdel, je to dobrý, no, fakt je to dobrý, jakože já nebyl jsem zklamaný, když jsem to zjistil, nebyl jsem zklamaný ani z traileru, ani z filmu, takže všechno dobrý. A už nemůžu čekat na 2. No a teď přichází ta top svatá trojka. Top trojka. Tak ukáž, co máš v top trojce. Tak já jako na 3. místě mám Wonder Woman. Ojo, to je dobrý. Ještě jsem rád, že to není že to je Wonder Woman, a ne Wonder Woman 1984. To bych tam nedal nikdy. To je mi jasný. Wanderku tu první, tu jsem taky viděl před dlouhou dobou, tak 3 roky zpátky. Nekoukali jsme na to poprvé ještě, když jsme pirátili v pirátských vodách a myslím, že tam byly k tomu i čínský titulky a přesto byly české titulky. To si nevypomínám. Mně se zdá, že jsem to viděl s dubbingem. No, to je jenom, tak povídej. Takhle, jako Origin se mi to líbilo. Líbilo se mi i to zasazení. A Chris Pine. Jo. A celkově jako Gal Gadot, jako Wonder Woman. To je dobrý. To je dobrá volba. Akorát jako na té Wanderce, sice na té Wanderce, na té první, je špatný, nebo špatný, slabší to finále. Není hrozný, no, jo, ale je špatný. Ne, protože to je blbost. Není hrozný, ale není to ani nejlepší. Je to takový prostě průměr. Ale je to v půdě, jinak je to fakt dobrý. Furt je to lepší než vole Wonder Woman 1984. Jako všechny je lepší než Wonder Woman 84. To je pravda. Já na 3. místě mám Man of Steel. Můžu celý. Superman. Superman actually je postava, kterou jsem ani já nemusel, ale postupem času, jak já se do toho výzavidost dostal do toho DCčka, tak si mi začíná líbit a oblibuju si. Není to, furt to není, nepatří mezi moje, já nevím, top 5 postav, ale už mi ten film jako nevadí mi to. Protože já jsem dlouho prostě ty Superman filmy nekoukal, protože prostě Superman, jak jsi to říkal ty, Superman prostě všechno umí, všechno dokáže a podobně. A vždycky jsem byl více na Batmana, ale poslední dobou prostě dostal k srdíčku a že jako dal bych si 2 s tím Brainiacem. To bych si dal taky. To jako to mluvil snad. I když teda původně jako ještě když se nevědělo o BVS, tak původně ta 2 měla být s Brainiacem. Ne, že by to mělo být jako pokračování někdy jako v DCU, to jako mělo být, to mělo být podle mě taky. Ale ne vyloženě možná s Brainiacem. Nevím, to je jedno, to už moc jako zajíždím, to je jedno. Pojďme na top 2. Tak já na 2. místě mám Suicide Squad. Jo. Jo. Povídej. Tak to tomu řekl. Jako, já když jsem ho poprvé viděl, tak jsem ho absolutně miloval. Deadshot byla skvělá postava. Deadshot jako byl smějivý. Libovka. Captain Boomerang, no. Taky. Doufám, že neumře. Jestli ho Gano zabije, tak u mě skončil. Na třetí zrázi mi nepůjdu. Margot Robbie, taky skvělá. A Jared Leto? Chtělo to více scének, ale je dobrý Joker. No jo. Nedoceněnej. A taky důležitá věc, srovně lidi, co ho srovnávají, protože reálně třeba Heat měl celý film pro sebe. No. Leto, vole, v těch 2 hodinách má tak 10 minut, ani ne. Tím pádem to je blbosti srovnávat, že jo. Kdyby udělali film o Letovi, jak je třeba Joker, s tím Joaquinem, Joaquin Phoenix. Jo, Joaquin Phoenix. No tak by už těm lidem zase jako chápeš. No to, pak už by mohli co jako porovnávat zítra. Ano, pak už by mohli porovnávat, i když teda porovnání takhle je debilní celé, to je jak kdybys porovnával, vole, já nevím, Ironmana, Batmana, vole, Afflecka, Robbieho, Downey Juniora. Podobně, takhle se vším to máš. A tak to je jedno.
Žádný porovnávání nebudem dávat. Ale co bych tomu slyšel skoro vytknul, tak bych, tak ten záporák, ten, no, byl, ten byl, ten byl v celku lame. No. No, no, pravda, ano. No, moje druhé místo je prosím vás film, na který jsem 4 roky hypoval, 4 roky se těšil. A není to nic jiného, než Zack Snyder's Justice League. Protože co jiného by to mohlo být? Nedávno jsem to, nebo nedávno, před pár dnama jsem to zkoukával, jako sice ne celý, jenom já myslím, že od té 5. kapitoly nebo od 4. Furt si to udržuje tu lačku, fakt je to dobrý. A fakt i jako ten film má 2 problémy. A to je ta délka. Protože to není, neřekneš si vole večer, já si to pustím, víš ne? No. Že prostě až 4 hodiny v prdeli. A ty dlouhé, a ty dlouhé scény, že to nemá prostě ty střihy. Tam se třeba dalo tak, tím bych možná ušetřil, já nevím kolik, třeba 15 minut, 10. Možná i víc. No až by to bylo takový prostě svížnější trošku, ale furt to dobrý, jako nic, žádný hity. A to by bylo teda k tomu a myslím, že můžeme jít na... První místo. A tak já na prvním místě mám Shazama. Shazam, to se ti nedivím. Já už jako jak jsem to viděl poprvé, tak to samý se Suicide Squadem. To energie, miluju. Ta energie. Ano, ta energie. Bylo to takový odlehčený od ostatních takových těch temných, jako... neříkám jako, že to je špatný, když jsou ty filmy temný, ale prostě... Teď máš radši, no máš, chápu. Mám radši takové ty odlehčenější a to Shazam nám právě dal, nebo aspoň mi dal. Jo, jo, jo. Zachary Levi jako Shazam. A ten, co je ten kluk Freddy, ten máš Billy Batson a ten druhý, ježíš, já jsem pen, to ten druhý. Já taky nevím. Nevadí, tak ten, tak on hraje, v čem hrál? V to hrál. Asi. Ale ty vlastně to neviděl. Já to neviděl. Jo, ty to neviděl, tak nic. Takže ještě něco? To asi... Hype na dvojku máš. Ano, přesně, hype na dvojku. OK. No a u mě na prvním místě tím pádem jako zbylo co? Batman versus Superman. Ultimate Cut. A nepotřebuji nic víc říkat, protože... Viděl jsem to poprvé tak 2017, možná nebo 16. Nebo jsem na to v kině, protože v té době jsem ani nevěděl, že nějaký BVS jako je. A instantně jsem se do toho zamiloval. Fakt jako a Affleck perfektní. A i Jeremy Irons jako Alfred perfektní. Prostě dobrý. Možná jako chápu, že někteří nemají rádi to finále jako, ale když si to vezmete tu Snyderovu vizi celkově, kdyby to nechal dodělat, tak to má nějaký opodstatněný a má to nějaký ten prostě. Man of Steel, BVS, Justice League 1, 2, 3. A je to. No nevadí, to byla naše teda topka. A teď ještě v rychlosti to jenom proberem. Těch 6 filmů, a, nebo 5 filmů a 1 seriál. Tak mám začít? Můžeš zase. Tak typu, že na prvním místě se shodneme, no začínám od prvního místa. Jo, dáme první. První místo... Na tom se shodneme. Na tom se shodneme všichni, myslím. Ano. Flash. Protože ano. Ezra Miller. Michael Keaton, Ben Affleck, prostě všechno, všichni už to chcou a chcou tam, aby tam byla i Reverse Flash. A je to. Dobrý. Druhý místo. Suicide Squad. Black Adam. Protože dvě dny jsem říkal, že to má být napojené na ten Snyderverse a že... A nevím, že tam bude Dr. Fate. Jo. Dr. Fate. George Clooney. Ne! Dr. Fate! Ne George Clooney! Pierce Morgan Brosnan! Jo. Jak George Clooney? Já se spletl teďka. No, takže oni jsou podobní. OK, nevadí. Třetí místo? Shazam. Tež mám Shazam, protože... Hype na Shazam, prosím. Zachary Levi. A čtvrtý místo? Black Adam. To mám Suicide Squad. Protože... jako zajímá mě to, těším se na to, ale bojím se, co s tím ten Gun udělá, aby to nebyly druhý Strážci galaxie. S tím slova smyslu. Mm. A uvidíme, to je jako, zase ne, já nechci přibíhat furt. 5. místo. Peacemaker. Já mám Aquaman 2. A vidím, že tím pádem 6. místo mám já Peacemaker. A ty ano.
Jako Aquaman 2 může být dobrý, ale doufám, že to zase nebude přepálené na 2,5 loďky. Flash ať má klidně 4, ale Aquamana bych si dal krásný takový... K těm 2 hodinám. A pokud se nepadu, tak James Wan říkal, že to má být o něco temnější. Tak uvidíme. No. Uvidíme, co s tím myslí. OK, tak to by bylo naše topky. K našim topkám. A v třetí máme tady k odrážku takové rychlé názorovky na všechny vydané DCU filmy. A pojedeme chronologicky, jak to vyšlo. Takže první Man of Steel. Man of Steel. Tak kolik bys tomu dal? U 10, tak asi dobrou 7. OK, to je jako, já pro mě je to 9, prostě jasná. Nemůžu jinak, sorry. Pak máme... BVS, ne? BVS, to je 12 z 10. Já bych tomu dal, myslím, 8, 9... Já u toho BVS to mám takové furt, takové nejisté. On to dlouho totiž neviděl. Měl se připravit. Ano, přesně. Nevadí. Třetí místo, teda třetí film je Suicide Squad. A tomu bych dal... Suicide Squad z 10, takový 6. Abych tomu dal tak 8. Ok, však pohodě. Jenom jakože pro mě 6, takový průměr. Protože tam má ten furt tu pachuť toho... Že někde je ten R-cut, někde, který jo. Možná vyjde. Pak je Vanderka. Tak je Vanderka. To tak 8. Vanderce bych dal 8. Jako další tady máme, nevím, jestli to chci vysvětlovat, ale Justice League od Josse Whedona. Totální sračka, totální úplně fuj, ne prostě, úplně mám averzi na toho Whedona. Z těch zákulisích, co se vyrojilo všechno. Tak mi štve. Doufám, že už od Marvelu nebude nic točit, já na to nepůjdu. Jako, on by možná mohl zvládnout X-meny, ale to... Pač kvůli jeho série Astonishing X-Men. Ale u DCčka už ne. Přesně tak. Takže finální hodnocení? 0. Já tomu dám 3. OK. Já mám další, další je Aquaman. To jsme už říkali, pohádka, no. Dobrá, 8 z 10, chill. No, 8. Šezem. 10. 10. 10. Jinak ne. pak vlastně dlouho nic, a pak je Birds of Prey. A to jsme už říkali, že to je takový Harley Quinn solo film, takže Harley nás si zaslouží takový pěkný 5. 6. Dáme 6. No pak je tady Wonder Girl 84, takže to je další 0. 0, ano, to je jako víc si to neza... Víc už ne. Ne. Víckrát už ne. Pak máte tady Justice League. Jako poslední vlastně. Teď je poslední Justice League. 11. 8, 9, 8,5. OK, dobrý. To je dobrý. Jak moc se těšíme na aktuálně chystané projekty? Dáme, ať to jakože zase jako neprodlužím, protože my vlastně ty filmy furt točíme dokola. Tak jeden na film, na který se nejvíc těšíš z chystaných projektů do DCčka. Flash. Jako to není nic. Mě zajímá, jak oni budou prozkoumávat to multiverzum, jak se tam budou hrát s Affleckem, s Keatonem, jestli to Afflecka zabijou nebo ne nakonec. To tam bude záporák hlavně. No. A jak to bude celkově zapadat do DCU a jak to bude potom... Jak je vlastně spolu z toho Flashpoint, tak jak to bude z toho restartu. Co všechno jako z toho vyjde, že jo. Mm-hmm. A navíc mě zajímá ten nový kostým. Protože mě k Ezerovi zatím sedí ten, co mu dal Snyder. A vím, že Andy tomu dal, Andy chtěl, Andy... ne, takhle, blbost. Flash bude mít v tom filmu více komiksový kostým. Takže mě zajímá, jak to dopadne, jak to bude vypadat. Já sami doufám, ať to není... Ať to je trošku na jiný styl, než ten seriálový. To se určitě bude, jo, ale aby to nevypadalo nějak debilně. No jo, ať to nevypadalo. A hlavně Supergirl mě zajímá. No jo. Jako tam představujou celkově, ale uvidíme. Uvidíme a ještě vlastně Flash už se začal natáčet, takže to je dobře. To samé Black Adam, ne? To samé Black Adam a Shazam taky. Začne už. A Peacemaker je dotočen, ne? Nebo... Peacemaker už je myslím dotočený, ta první sérka. A já si myslím, že první střípky bychom mohli dostat na DC Fandom. Jo, to je v září nebo v říjnu? V říjnu. V říjnu 16. 16. 16. Yes. Takže tak si to myslím.
Protože kdybychom tady zase o ty filmy, furt, už jsme o nich mluvili předtím, tak ať máme trošku takový to. A my se teda chceme dostat k tomu nejdůležitějšímu pointu celého toho talku, a to je ten poslední. A to jsou naše myšlenky a celkově takové teorie kolem té budoucnosti DCčka, DC filmů, DCU filmů a podobně. No, takže, myšlenky kolem DCčka. Když se tady podíváme na ty chystané projekty, co oni si usmysleli, že chtějí, tak máme tady toho tmavého Supermana. K tomu asi řeknu to, že pokud to nebude Calvin Ellis nebo Val Zod, kteří jsou tmaví v komiksu, a bude to tmavý Clark Kent, tak nasadou úplně všechny. No, jo. Yeah. A pak máme tady prostě, máte tady třeba filmy jako Static Shock, Plastic Man, Our Man, Amazonky a Zatanna. Jako koho? Zajímá. Jako Zatanna možná jo, ale ten zbytek prostě proč? Oni mají tolik dobrých postav, oni prostě vyberou, a, nebo takhle, kdyby měli aspoň nějaký opodstatněný, kdyby chystali třeba Teen Titans, kdyby chystali týmovku, nebo něco takového. Ne. Jako, dívej, takhle. Máš tady potom mají filmy, jako je Wanderka 3, kterou, pokud to nebude psát Petty, Tak to dopadne dobře. Ne, no. Ano, ať se Petty nepodílí už na tom scénáři, protože to, co ona předvedla, vole, v té Vanderce druhé, čirý peklo. Peklo. No, pokud jsou Green Lanterni. K tomu prej oni chtějí Johna Stewarta a něco ve smyslu, že buď Hal bude mentor, nebo John bude mentor, teď si nejsem jistý. Myslím, že ale Hal bude mentor Johna, něco takového. Což by mohlo být jako celkem zajímavý, ale a mohlo by to jako reálně by to mohlo nastartovat nový univerz takovej. Protože Green Lantern, když tam máš ten vesmír, můžeš toho dělat to cokoliv fakt, prakticky. To máš a máš tam těch prostem, já teď musím nebyl kolik těch barev, 8? Nebo 6? Nějak tak, protože zelená, modrá, červená, všechny. Kdyby to vypadalo zajímavě. A hlavně ty vole, jak jsme mluvili. Prostě ti Warneri nepřemýšlí. Oni mají reálně, kdyby nechali Snydera udělat Justice League 2 a 3, to je moneymaker jak svině. To fanoušti chtějí, teď oni by mohli s těma filmama klidně vydělat miliardu. Možná jako Endgame by asi nepředělali, ale miliarda by tam byla. A furt by uspokojili fanoušky. A sebe taky, kdyby měli peníze. Oni jsou prostě vyloženě to Snydera úplně averznutí a nikdo neví proč, co tak udělali. Jako. Takže jako z 90% prostě ten Justice League 2 už nevznikne. No, to ne. Což jako je škoda, ale... Jsem chtěl povědět tu scénu s tím Jokerem, jak zabije to... Ano, přesně. Jak zabije to Robina, to by bylo tak cool, prostě. Ale to bych si zase získal další fanoušky. A taky mě zajímá, jak hodlají vysvětlit ty věci ve Flashovi. Protože, nebo takhle, jak to hodlají celý zresetovat v tom Flashovi. No, to mě zajímá tež, ale... Nevím, jestli... No. Protože, že jo, Justice League 1, tam máš ty třeba Atlantiany. Jak oni mluví mezi sebou v té kopulí a Vakmanovi to je jinak. No. A nevím, jako jestli ten Flashpoint to nějak jako vysvětlí, nebo... Takhle, víme, že ten Flashův film má vymazat Snyderverse. Jenže máte tam Black Adama, který je napojený na Snyderverse a Rock to říkal, že to chce. A Rok jako ten to bude mít. Jo, jenže prostě to je totálně zamotaný a být nima, tak prostě na tom DC fandom reálně oznámím, buďže končí z DCEU a prostě, že ty filmy budou takový, ty stand-alone normálně, jak dělali předtím a že Snyder verze je prostě oficiálně fakt už prostě buďže to obnovilo, nebo že to je mrtvý. A už je, protože už mají mi začíná starek, všude píšou ti, vole, fanatici úplně Restore the Snyderverse, vole, make the Bad Flag movie, make, vole, Destro movie, make Cyber movie, make, vole, všechno. To už je otravný. Tak za mě bych to DCčko vyřešil asi tak, ať dodělají prostě Snyderverse, ať nechají Snydera udělat jeho vizi, ať tam patří Suicide Squad 2016, Black Adam,
a třeba ještě, já nevím, Batman nebo jeho minisérie, ať to prostě katnou a ať si pak jdou to své DCEU, kam bude zapadat Wonder Woman 84. No, to aj tyhle sračky. A nebo ono by jak stačilo, kdyby prostě třeba, osobně si myslím, že Affleck a Joe Manganiello by si to zasloužili. Už jenom skrz to, že hlavně se na Deathstroke úplně vysrali a dali fakáč Joe'ovi. Hmm. Sám Snyder myslím říkal, že se ten Deathstroke měl objevit v nějakých 7 filmech nebo kolikati. Uvi kolik ještě, jako, já jako nevím, jak to měl naplánovaný všechno, ale už jenom kvůli ním bych aspoň ty minisérie jim dal. Aspoň to, to by si zasloužil. Těch 8 dílů. To aspoň jako, něco. To je pořádně nic nebude stát, nebo 40 milionový film o Deathstroke'ovi. To je nic. Jo, to by... Ty kokos, já bych byl za to aj ne, asi nejradši, já by, aspoň když už nic, tak no, aspoň tohle. Aspoň tohle. Protože Deathstroke, aj tvoje, je to oblíbená záporná postava, prostě Deathstroke je fucking badass a fucking prostě dobrý. Dobrá postava. Když už jsme u toho Deathstroke, tak on myslím nedávno, James Gunn tweetoval, že Deathstroke má rád. No, ale já se zase u Gunna se bojím. Ugana, aby jak ten... By ho pojal. Jak by ho pojal. Já se jako Gun, jako úplně sprý Gunovi. Gun je fakt dobrý, jenže zrovna postava Deathstroke'a si nejsem jistý, že jak by si s ním pohrál, protože on je takový prostě úplně humorista a má ten humor přehnaný. No. A nejsem si jistý, že k Deathstroke'ovi by se to extra hodilo. On je takový zamračený. Takže jako tak. K Deathstroke'ovi. Je to na piču. Teda je... Je to napitel. A akorát jako dívej, takhle. Shazam, bude Shazam 2, OK. Počítám s tím, že bude i ta Shazam 3. A tam je třeba zajímavé, jestli bude ten Black Adam. Protože ten Dwayne Johnson sám jako on říkal, že on říkal, že to s ním napojený na Snyderverse. A že tam chce Supermana, že chce Justice League 2, že chce ten Snyderverse, Warneri jsou silně proti tomu, tím pádem jako už jenom to, a v Shazamovi se ten Superman přece objevil na konci, když neho nehrál Henry Cavill a měl tam modrý suit místo toho černýho, že úplně zamotaný, fakt to je úplně v tom bordelě, že ono by bylo dobrý, kdyby prostě vzali vzali by prostě Aquamana a neřekli, prostě Aquaman, jo, teď standalone a prostě máš Aquaman 2, 3, 1, 2, po případě 3, což si myslím, že trojka bude, Shazam, 1, 2, možná 3, jo, a prostě by to takhle nechali. A už by se na to vystrali, protože oni fakt jsou akorát pro smích tím. Vystrali by se na DCU a prostě ty filmy by si jeli, navazovali by si sami na sebe jenom ty filmy. Suicide Squad, Birds of Prey, Suicide Squad 2, jo, a třeba ještě on teďkom Margot chce Harley a Poison Ivy, tak třeba to, jo? A to samé Aquaman, to samé Shazam, Snyderverse by bohužel byl prostě mrtvej, ale to už by to tak nechali, a Flash by se taky jel potom svým tím. Ale pro boha, nedělej černýho Clarka Kenta. Jen to ne. Fakt, to by nasrali úplně všechny. Kdyby jako Calvin Ellis je actually zajímavá postava, ten je fakt zajímavý, ten kdyby, jako jeho příběh by, je dobrý, jsem se zasekl, kdyby jeho příběh a jeho ten origin a všechno by dal na velký plátno, 40x zajímavější, než fucking vole už postý origin o Clarku Kentovi. To viděl už každý, už to každý ví. Vybuchl Krypton, vole, spal ke Kentu na farmu, blablabla, zot a je to. Takže jako tolik, fakt tolik k tomu. Máš ještě něco? Já bych se možná ještě přesunul na chvilku klidně. K Batmanovi, k tomu chystanému s Robertem Pattinsonem. Jo, to jsme úplně vyjechali. A to točí Matt Reeves. Ano. A já osobně proto mám v celku velmi velké naděje, že to dopadne velké dobře. Očekávání. Velké očekávání. Jo, to jsme dva. On, jako my jsme to tady nezmiňovali, protože ten Batman oficiálně do DCU, teda jako, no, jako do toho propojeného světa nepatří. Jsme to nechali být. Ale a já se na Pattinsona těším. Zajímá mě, jak to ten Matt Reeves
pojme. A taky se mi líbí, že si hraje s tou myšlenkou, nebo se si hraje s tím, že Batman je pro 2 roky a všichni ty padouši jsou relativně prostě taky na začátku, že jo? Jo. Yeah. Takže a pro případ pokračování. Takže omlouvám se za střih, byl malý výpadek, ale to jedno. Vrátím se zpátky k tomu Batmanovi. Já jsem mluvil o tom, že ten Batman, že je dobrý, že si ten Reeves hraje s tím, že Batman je Batmanem 2 roky a že to není furt to samý, protože vždycky jsme dostali Batman film a vždycky... To byl jeho origin. Vždycky to byl jeho origin a vždycky to bylo to samý. A... zajímá mě, co si on vymyslí pro případné pokračování, protože jako zakomponovat třeba už Robina do toho by bylo kajna úspěchaný. To možná... Možná malýho jako ještě jo, ale že by už tam vyloženě byl prostě Robin s ním, když Batman ještě sám jako je nováček v tom, že jo. Bylo takový... Ale tak či tak by ho tam mohli jakoby zakomponovat a mohl by to být ten jakoby první jako Robin na tom plátně a byl by dobrý. No, počkej, no, jako... ale Dick už byl, Dick Grayson už byl na plátně několikrát. Ale, no. No, jako sice ano, Batman navždy a Batman a Robin, ale byl. Ano, tak jo, ale zase mohli bychom ho vidět jako úplně z novýho úhlu, třeba. To určitě. A mohl by tam být třeba jeho origin ukázán, nebo já nevím, co by vymyslel. A nebo, no jakože jo, ale zase na jednu stranu vím, že kdyby to byla trilogie, tak by bylo zbytečný tam dávat Robina. On polovina těch záporáků ještě bude taky nováčků, jako nově to. A už tam spát Robina by bylo strašně narychlo a nevím, jestli by to pomohlo. Bych chtěl tak 5 filmů, ne? Bych chtěl tak 6 filmů. No. A každý film by se třeba odehrával 2 roky. Třeba první má teda 2 roky Batmanem, druhé 4 roky Batmanem, že až by měl tak 12 let Batmanem, tak by mohl mít Robina. No. No, takže tolik, takže tak asi k tomu, že? Asi. Máš ještě něco? Co bys chtěl říct? Cokoliv? Tak. Jo. Chtěl bych, ať už by to bylo s Reevesem Batmanem, nebo prostě, nebo jestli by se, co já vím, Vaneři se usmířil, nebo cokoliv, chci Red Hooda. Jo, no podání Jensena Ecclesa a nikoho jiného. Jensen Eccles, nikdo jiný nesmí na Red Hooda ani šáhnout. Jensen Eccles jako fucking Red Hood. Jako Red Hood. A klidně bych se dal jako solový film, jak podobně jak je Joker, tak bych dal Red Hooda. Jo. Pecička, nic tím neskazí, všichni jsou šťastní. A to bych fakt dal, to by, a nebo minisérku klidně, prostě cokoliv, ale ať ho hraje Jensen Eccles. Takže tolik k tomu. Ještě něco máš? Asi ne. Jestli máš něco ty, tak dodej, ale u mě to asi... Já už jsem řekl asi všechno, co jsem chtěl říct. Já myslím, že taky. Já taky. Takže jo. Tak já myslím, že dobrý. Mm-hmm. Napište ještě do komentářů vaše názory na DCU a prostě celkově, co si o DCU myslíte vy. A my se uvidíme do vašeho videjka a u dalšího talku, který by měl být na 90% Black Widow. Protože ta bude vycházet se začátkem června, takže pokud to uvidíme, pokud všem proběhne v pohodě, tak další talk by měl být na Black Widow. Yeah. Tak jo, tak nezapomeňte lajkovat, odebírat, komentovat, všechno a u dalšího videjka zatím čus. Ahoj.